Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás u Buddha Spirit a my se tady podíváme na to, čím máme produchovnit v tomto měsíci svůj svět. Ale abychom věděli, co, tak na to jsem si vzal tady od pana Rohlíčka, který nám řekne, co budeme produchovnit, co budeme produchovňovat svoji moudrostí a svými zkušenostmi a svým vedením, jakou oblast života. Tak se na to mrkneme. Takže, aby se nám žilo lehčeji, abychom uvedli něco do praxe, do jaké oblasti se máme zaměřit, aby nám to pěkně frčelo, abychom to cítili, že nám to pomáhá. Uvidíme. No vidaho. Já se směju, protože tohle je i pro mě docela dost velký úkol leckdy. Je to, když čekáme na nějaký výsledek. Co znamená, něčemu jsme dali svoji energii a teď čekáme, jestli ten výsledek přijde. A už se něco pomalinku blíží, my to sotva tak vidíme svýma očima. Někde to tušíme na obzoru a my to vlastně pozastavujeme tím, kolik energie tomu takhle dáváme. Takže my se podíváme na oblast lpění na úspěchu nebo na výsledku. Takže jak to máme produchovnit a čím? No, tak je vidět, že budu mít i já. Co dělat? Věřím, že vy taky. Co? Tak se na to mrkneme. Plavec. No. Jo. To je karta, která, musím říct, mě vždycky tak jako... ne příliš potěší, když vytáhnu z téhle z té sady. Je to taková moje osobní nechci. Plavec totiž vlastně chce, abychom lépe proplouvali tím, co se nám děje. Abychom právě se úplně oprostili od nějakého výsledku, ale užívali si to, co je. Těžko se plave, když tam máme vědomí, že potřebujeme poplatit, já nevím, zdravotní, sociální, a že máme zaplatit nájem. Znáte to určitě ze své praxe, že v tu chvíli, kdy vy třeba nemáte ty penízky, víte, že jste odvedli práci, ale třeba faktura vám nebyla proplacená, nebo udělali jste práci a teď prostě nevíte, kdy přesně ten projekt bude dokončený a kdy vám přijdou ty peníze na účet, tak to mezidobí je vlastně důležité proplavat, protože ať uděláte, co uděláte, ať vytvoříte energii, jakou vytvoříte, tak vlastně tomu výsledku nějakým způsobem nepomůžete. Jde o to, jestli se budete v celém tom období, to je tady naznačuju tou rukou, budete nervovat a budete ztrácet svoji životní energii. A nebo jestli tím obdobím elegantně proplujete a třeba ještě zaměříte svoji pozornost někam. A jsme tam, kam nás chtěli dostat. A to je oplodnění, protože to je právě ta kvalita, kterou máme tvořit, vnést do období, kdy čekáme na výsledky. Tedy to období vlastně věnuju další usilovné práci. Možná, že když řeknu usilovná práce, tak už se vám kroutí palce u nohou, jako mě tady. Ale je to oplodnění, které přichází z hůry. Je to nějaká oplodňující myšlenka, která mě vede k tomu, že dělám to, co mě naplňuje, co mě baví. A zřejmě tam ale nemá být ten akcent na to, že si tím rozmnožím to, co mi chybí a na co vlastně čekám. Že tam musíte být teď oproštěni od výsledku úplně, že to vlastně děláte pro sebe, pro radost, že vy kreativně ten třeba měsíc, dva, kdy čekáte na něco, co má přijít, možná i tři měsíce, tvoříte
něco z radosti, může vám to přinášet i jako vedlejší produkt, třeba nějaký korunky, ale není to podmínka. Protože kdyby to byla podmínka, tak by tam působilo něco právě jako ten škodlivý duch. Ten škodlivý duch je nějaká vaše vnitřní bytost. Něco, co je uvnitř vás a co škodí celé té situaci a která tu situaci tak jako stlačuje dolů, dělá to všechno těžší, dělá ze všeho vlastně problém a člověk se pak dostane energeticky velmi nízko. To znamená, že se s ní stane hádavý člověk, nebo despotický člověk, nebo žárlivý člověk, nepřející člověk. Zkrátka v nás vystoupí na povrch ta temná stránka, zahálí nás jako takový mrak a ten mrak pak obarvuje ty všechny barvy okolo. Naše divo. Nejlépe na černo. Co znamená, že ty loďky, které mají připlout do mého přístavu, se najednou z ničeho nic ocitnou na rozbouřeném moři, najednou se to moře začne vlnit, najednou jsou mraky, najednou do toho začne pršet a těch posledních pár mil, které mají do přístavu, pro ně bude peklo. Budou se tam hourat na té hladině a třeba jim to vůbec nepomůže dostat se k tomu břehu za vámi. A teď vy jste ti, kdo tvoří ty bouřkové mraky a ty vlny a vůbec. A jak jsme se tam dostali? No protože jsme nedali důvěru celému tomu procesu. Naopak jsme si tam pěstovali strachy a povzbudili jsme toho našeho vnitřního záškodníka, toho škodlivého ducha. Takže namísto, abychom si užili třeba to plavání při okraji moře, tady se budu chvíli opalovat, tadyhle se budu chvílinku číst, tadyhle budu chvíli, já nevím, plíst, tady budu chvíli, já nevím, tvořit třeba nějaký scrapbook. Tak radši sedím u břehu a dělám vlny. Dělám vlny, aby ty loďky co nejdřív byly tady. Ale já je vlastně jenom odeženu. No, dobrá. Když tohle všechno budete dělat, tak jak jsem říkal, že se budete věnovat těm oplodňujícím myšlenkám namísto těm ničivým a destruktivním, co vám to přinese. No, tak. Mimo toho, že vám dojdou do přístaviště ty lodičky úplně sami, co vám to ještě přinese? Jste zvědaví? No, skutečně je to radost. Co znamená, přinese vám to radost. Nebudete mít zničený a pocuchaný nervy. Nebudete vypadat, jako když jste prostě nespali 20 dní, ale budete jásavý, budete radostní a budete mít energii třeba vyložit ten náklad z těch lodí. A ten, kdo se tam nervoval, tak bude mít bolavý záda, takovouhle hlavu. No to bude radost vykládat ten náklad. Co říkáte? No, jak si to uděláme? Takový to máme. No tak otázka je, přátelé, jestli by nestálo za to. Jestli by nestálo za to žít svoji světlou stránku chvíli namísto té ničivé a destruktivní. Napište mi později do komentářů, jak jste se s tím poprali. Já myslím, že to bude pěkný fičák tenhle měsíc, co? No, uvidíme. Tak jo, mějte se pěkně. Ahoj. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri Bansuri, Machalová Žaneta, Šustr Marlén, Šulcová Iveta, Svoronivá Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek Tadeáš, Cichá Jarmila, Císařová Zuzana, Cerehová Helena, Duvková Vladislava, Ederová Vendula, Filařová Martina, Frídecký Robert, Gregorová Vladislava, Kotašová Bohdana, Jánošíková Martina, Kalincová Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušan, Gohová Simona, Ondráčková Jana, Pisetová Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová Ivana, Slavíková Zdenka, Svítící Beruše, Vachulová Jana, Vedlichová Hana, Vlková Petra, Zouharová Marie, Žurková Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.
Cítíš se zmatený? Cítíš se zmatená? I to se může stát. Jeden den se probudíme, přijde ten den blbec a od rána se nám nedaří zasoustředit se na to, co je podstatné. Všechny události se nám bortí pod rukama. My vybuchneme buď v hněv, anebo v pláč a máme dojem, že už toho je prostě moc. Chceš tomu předejít? Můžeš se mnou probrat svoji situaci ve Skype poradně. Každých 14 dní jsem tu pro tebe. A není nic jednoduššího, než se objednat.